Zámeček Karlov. Fotka vypadá teda větší. Stačí 10 minut podél potoka a i takhle může kolo vypadat. Tenhle týden fakt stojí za to se Stevensem do bahna. Tak co člověk u Karlova nenejde, starou roubenku, která je odemčená. Vypadá to, že ji někdo opustil a už to pár let zpátky bude. Všechno je tady ještě původní. Dokonce i trvanlivý mlíko už nevydržel. Starý obraz, tady krb. Jaký držáky. Vypadá to, že drží pořád dál. Stará roubenka se spaním nahoře. Ještě záchod by tady mohl být, ten by se teď hodil. Tak se to tady asi jmenovalo, u dubu. S tím asi někdo vyhrál. Tohle vypadá jak starý kostelík a hned vedle toho je ta roubenka. Slušný povodňový stav na skalici. A taky hodně slušný terén na kolo. Zajímavý mostík rovnou s kapličkou. A takhle se jede na kole. Přes mítinu. Kačer, kůrovec. Co člověk v divočině po kousku nenajde. Raga praga. Když se řekne cross country, tak pořádný. Když se řekne umýt potom kolo, mě je vřec. Tak když umýt, tak pořádný. Starodávná chaloupka. Dolně Mostrovci. Stevensová řada, jak si jdem pro Stevena. Super prestiž, 8,5 kg.